Centenario Grand Legado je 12-letý staticky stařený rum. Sudy jsou použité po whisky, díky tomu se do tohoto rumu dostávají příjemná aroma červeného šťavnatého ovoce. Hledejte tady v tomto rumu broskve, jablka, švestky. Je to opravdu krásně jemný a plný rum. 12 let na sudu udělá své, takže si i tady najdete tu plnou dřevitost, krásnou sudovost a určitě si tento rum hezky vychutnáte.